David Škok s Lukášem Poláčkem porazili v prvním kole turnaje Penta Trading 2019 kategorie Futures v Říčanech dvojici Aleksandr Manapov, Vitalij Ščerba po setech 6-3, 6-2. Davide, jak jste viděl dnešní utkání? No, ten výsledek vypadá dost jednoduše, ale bylo tam celkem dost takových těžších situací. Asi nejhorší bylo, když jsme v prvním setu doservírovali set, bylo 5-3, 0-40 na svém servisu, to jsme naštěstí zvládli, otočili jsme to a druhý set pak už byl lehčí teda. Lukáši, vy jste vlastně se dal dohromady s Davidem. To není úplně běžné, protože David hraje často s Petrem Nouzou čtyřhru. Jak se vaše spolupráce zrodila? Řekl bych, že v hospodě u karet. V hospodě u karet jsme se domluvili a tak jsme si pinkli. No. Když jsme spolu mluvili naposledy, tak jste projevil velkou touhu dostat se na tenisovou mapu, na žebříček. Je tohle důvod, proč spolu dneska tady hrajete? Jo, myslím si, že David to možná i vycítil a chtěl mi pomoct a jsem rád za to, že se to dneska takhle povedlo a na rok asi tam budu teda na té mapě. No. Jak vidíte, jak jste viděl vy dnešní utkání a byl jste nervózní? Nervózní jsem nějak ani nebyl, ale chyt jsem se na začátku, kdy se mi povedl docela dobře servis, pak jsem trefil i zrovna nějaký hezký dva vole a cítil jsem se hlavně dobře na returnu, všechno se mi snažil jsem se všechno nějak vrátit zpátky a David jako hodně pomohl na síti plus taky na returnu a sešlo se to velmi dobře. Davide, vy jste jako důležitý moment vlastně uvedl tu devátou hru první sady, kdy jste dokázali udržet servis ze stavu 0-40. Myslíte, že to rozhodlo ten zápas? No, jestli úplně rozhodlo, nevím. Já si věřím, že bychom vyhráli stejně, ale nicméně to byl strašně důležitý moment, protože ten Manapov výborně servíroval, mu to letělo 200 ten servis a pak běžel na servis, jo? Takže by pravděpodobně třeba bylo 5-5 potom a samozřejmě ten zápas už je úplně otevřený. No? Takže moment to byl jako nejdůležitější v celém zápase určitě. Už jsem tu zmínil, že často hrajete s Petrem Nouzou, který vlastně teď postoupil do semifinále Challengeru ve čtyřhře. Jak byste vaše spoluhráče z nedávné doby srovnal s Lukáš a Petr? No, tak, tak já jsem vlastně s Péťou už skoro 5 let. Začali jsme spolu hned od začátku hrát ty debly a myslím si, že toho debla se naučil hrát už strašně dobře. Navíc pro něj má výborný předpoklady, servis, dobrý volej, takže Péťu už jsem přenechal těm lepším a s Lukášem, jak říkal, nějak jsme se domluvili prostě, ale jsme výborní kamarádi, takže jako z toho tak nějak vyšlo, že jsme si zahráli tady. No. Vašek Trávníček včera v rozhovoru říkal, že se mu v tom deblu hrálo s Petrem výborně, že má výborné předpoklady pro toho debla. Myslíte si, že byste spolu mohli hrát i třeba na úrovni Challengeru, nebo už to neplánujete? S Péťou? Ano. Já už ne. Péťa určitě, Péťa si myslím, že bude hrát i ATP turnaje v budoucnu, ale já už ne. Ještě bych se chtěl zeptat, vlastně když jste viděli los, cítili jste velkou šanci a říkal jste si teď nebo nikdy? Říkal jsem si teď nebo nikdy, tak jako jsou horší věci, než prohrát, ale jo, šanci jsem cítil a jsem rád, že to vyšlo.